Takže dobrý den, já vám děkuji za pozvání na muzejní konferenci. Moje téma, vidíte, kapitalismus a udržitelnost. Já se budu věnovat určitým otázkám, které souvisejí tedy s tou současnou fází kapitalismu a zároveň s tím, jaké otázky, respektive nová témata přináší i teoretická makroekonomie. Tak pojďme na to. Tenhle obrázek už tu byl, takže já si u něj nebudu dlouho zdržovat, protože Milan Smrš mi to už víceméně řekl. Tohle je taková ta klasika, pravděpodobně tady. Nicméně v současné době to vypadá skutečně spíš tak, že ta ekonomická bublina dominuje a tak nějak válcuje a svým způsobem využívá ty dvě další, to znamená tu sociální a tu ekologickou, spíše chápe jako zdroje, si ukážeme. A samozřejmě na místě otázka, která už tu taky byla zmíněna, jestli by nebylo logičtější než tři stejně velké bubliny, tu hlavní, řekněme, environmentální mít podílu nadřazenou, protože konec konců ona se bez nás obejde, my bez ní ne. Tak. Kapitalismus. Já tady nebudu dlouze, alespoň bude prostor případně diskuzi, přemýšlet nebo rozvíjet základní definice kapitalismu. Mám tady jenom pár bodů, které jsou relevantní, především v té současné fázi. Kapitalismus můžeme charakterizovat nekonečnou expanzí, kterou potřebuje ke svému rozvoji a zároveň existenci. Tam může být, respektive ta je teritoriální, ale je samozřejmě i věcná, to znamená nastavování kapitalistických vztahů i do oblasti, které z toho byly vyjmuty. Dalším principem je vykořisťování, které můžeme tady scharakterizovat jako šíření negativních externalit, což se týká nejen znečišťování životního prostředí, ale samozřejmě tam je to, řekněme, nejvíce patrné, a zároveň přivlastňování si pozitivních externalit, to znamená jejich privatizaci. To se týká především znalostí, dovedností a je to jeden z klíčových bodů toho současného vývoje kapitalismu, to znamená snaha si individualizovat, nebo spíš monopolizovat to právo duševnímu vlastnictví. To vidíme konec konců na všech těch možných smlouvách, které předpokládají právě velmi silnou restrikci v této oblasti. No a kapitalismus je rovněž znám tím, že ničí to, co ho stabilizuje, to znamená, že je to ve své podstatě sebedestruktivní systém, ať už se to týká té ekologické sféry nebo té sociální, ze které žije, přestože to řekněme neuznává z tohoto hlediska. Tak. Já jsem tady vybrala pár problémů, kterým se budu dál věnovat, ale samozřejmě to zdaleka nejsou všechny. To, co je jim společné, je, že jsou natolik viditelné a natolik hluboké, že hrozí ztráta legitimity toho systému. Ta legitimita byla do určité míry založena na tom, že každá další generace se bude mít materiálně lépe než ta předchozí. Tahle podmínka už dneska splněna není a pravděpodobně ani nebude. Vybrala jsem témata, která spolu souvisí, otázka nerovnosti, otázka ekonomického růstu, která bývá velmi často spojována se zaměstnaností, ono to má i trošku svou logiku, a dále určité rozrůstající se patologické rysy v rámci toho systému, což je především to, že stále větší roli hraje renta, nikoliv zisk. A ta renta se získává pomocí různých nástrojů, které upevňují moc toho 1%. A velmi často vlastně tím jedním z těch dominantních znaků současného kapitalismu je proces takzvaného dobývání renty, to znamená využívání, to je zneužívání veřejných výdajů. To je několik málo znaků. Tak. Můj oblíbený graf, který ukazuju všude, takže se omlouvám těm, kteří už ho vidí asi po 50. Můj ukazatel oblíbený wage share, neboli podíl mest na produktu. Od 70. let tento ukazatel ve všech vyspělých zemích klesá, znamená to jednu jedinou věc, nicméně zásadní. Koláč je rozdělován stále více ve prospěch kapitálu a stále méně ve prospěch práce. To má samozřejmě dalekosáhlé důsledky. Vidíte, že i když ty linie se různě jakoby kroutí, jsou volatilní, tak ten pokles je ve všech vyspělých zemích jednoznačný. Tohle je podle mě jeden z naprosto nejzásadnějších grafů, které nám ukazují současnou fázi kapitalismu, které také říkáme globalizace.
Tohle to jsou grafy Mezinárodní organizace práce, abych ještě zúraznila. Tenhle je také důležitý, ukazuje nám ve všech vyspělých zemích trend, který nejprve započal ve Spojených státech, a to je razantní odpojení mezi produktivitou práce a mezi vývojem mest. Ukazuje nám vlastně totéž, co ten předchozí obrázek, jenom trošku z jiného úhlu. Ukazuje nám, že kapitál má nějaké možnosti, nějaké silové páky, aby zkrátka a dobře držel růst mest na úzdě. Ve většině vyspělých zemích pozorujeme dlouhodobou mzdovou stagnaci a ten růst produktivity práce je tedy tím rozporem, ta nadhodnota, kterou se tedy přivlastňuje ten kapitál, stále více ovšem ve formě renty. Samozřejmě, že tenhle ten vývoj, který je, a potom je to diskuzi, ale podle mého názoru, který rozebíráme ve svých knihách, je to dominantně dán technologiemi, které jsou pracovně úsporné, tak tenhle vývoj má samozřejmě za následek rostoucí nerovnost. Tady mám několik krásných grafů Oxfamu. Tady máme vidět v různých zemích, jak roste nárůst příjmu 1%, myslím, že Spojené státy máme úplně nahoře. A Spojené státy jsou důležité v tom, že většinou určité ekonomické trendy mají jako první, oni se následně šíří do dalších vyspělých zemí. Zároveň nám to ukazuje toho 1%, jak roste význam té renty. Tak. Další obrázek, nerovnost ukazuje podíl příjmů jdoucích 1% nejbohatších. Tohle je opět Oxfam. Vidíme, že ve všech zemích sledovaných tady, a jsou to velmi různé země, došlo ke zvýšení podílu příjmů. Někdy velmi dramaticky, opět vidíme Spojené státy nám tam jednoznačně dominují, ale všimněte si, to se nevyhýbá ani těm skandinávským zemím. To celkový trend, je to 1%, zkrátka posiluje svoji pozici. Posiluje jich příjmech, tedy v tocích. Ale samozřejmě ji posiluje také v bohatství, tedy ve stavu. Tohle opět Oxfam ukazuje nám, jak se rychle zbližuje bohatství 1% nejbohatších k té dolní polovině. Jo, to znamená, hovoříme třeba 0,5 miliardy lidí asi tak. Vidíte ten vývoj, to zblížení tam je. A tady máme další obrázek, který nám ukazuje naprostou ztrátu legitimity toho socioekonomického systému. Vidíme, že jak roste bohatství 80 lidí, kteří se tedy podle toho obrázku, jestli na to správně koukám, blíží právě těm 50% nejhorší populace. Tohle je prostě situace, která je velmi specifická, je to hodně zásadní sdělení, a to dokonce natolik, že i organizace, které asi nebudeme považovat za úplně progresivní, jako je OECD, nebo Mezinárodní měnový fond, začínají vydávat velmi kritické zprávy k současnému stavu nerovnosti. Druhé velké téma, které dneska ekonomicky rezonuje, které samozřejmě je v rozporu s tím, jak byla ekonomie vnímána celé dekády, je problém setrvalé stagnace. To, co pozorujeme ve vyspělých zemích, je velmi pomalý nebo žádný ekonomický růst. Ten pojem setrvalá stagnace je samozřejmě starší, nicméně do té současné epochy ho nastavil Larry Summers, americký ekonom. Proč o něm hovořím? No, o něm hovořím hlavně proto, že Larry Summers jako není zrovna progresivní levičák. Je to člověk mainstreamu, je to člověk, který se pohyboval ve finančních kruzích. Ale přesto přichází s velmi vážnými varováními, když říká, že vyspělá země čelí velmi slabé poptávce, která ohrožuje a snižuje budoucí výstup ekonomiky, budoucí potenciál. To má za následek, podle něj, dlouhodobou vysokou nezaměstnanost. Základní cyklus nefunguje, jsme v dlouhodobé stagnaci, to je to podoba L, znáte. A zároveň říká, že monetární politika nefunguje, respektive vede pouze k bublinám, a že je potřeba veřejných investic. Opakuju znovu, tohle není progresivní ekonom, to spíše konstatování. Dole máte i případně tu jeho poměrně známou studii k tomuhle tématu, úřad doporučuji. Co tím chci říct? Tím říct, že ekonomie dneska se zaplatpámu mění, je velmi jiná, než byla před 7 lety. Začínají se do ní dostávat jiná témata, jiné úvahy a prochází tak trošku malou teoretickou revolucí. K nám to samozřejmě ještě nedošlo. Ale nicméně, skutečně ta témata, která dneska rezonují,
že před 10 lety byla považována za šílená, divná a nemožná. To znamená, jistá naděje žije, že přece jenom je tu nějaká schopnost reflexe u toho mainstreamu. Tak, já se pomalu budu chýlit nikoliv s tím, že budu dávat rady, ale že tady ukážu, představím jenom základní otázku, jestli opravdu ten růst potřebuje. Ekonomicky vzato, v tom ještě stále současném dominantním paradigmatu samozřejmě ano. Nicméně k tomu používáme dominantně HDP, což samozřejmě ukazatel, který nám to hodně řekne, máme dlouhé časové řady a tak dále, a tak nám to hodně neřekne a určité věci zdeformuje. A tady chci upozornit na to, že právě to, jaké ukazatele používáme, nám nasazuje brýle, jak ten svět vidět. Že pokud používáme dominantně a téměř výlučně HDP, tak se samozřejmě díváme na svět prismatem HDP a nás potom vede k tomu, že můžeme kápce dešné pralesy, pak zatím vidíme růz HDP, můžeme těžit hnědé uhlí a tak dále a tak dále. Takže jedna z těch nutných změn je, abych úplně to HDP neodhazovala, ale prostě používat i jiné ukazatele, jiné vidění světa než jenom tohle. Pomalinku se to děje, řada ekonomů i toho, řekněme, mainstreamu, Joseph Stiglitz, předkládají různé zprávy, které používají už jiné ukazatele, jiné vidění a minimálně upozorňují na to, že prostě řada věcí nám v tomto smyslu uniká. Tak já nebudu opakovat ten starý známý bonmot, že myslet si, že na omezené planetě může být neomezený růst, si může myslet jenom blbec nebo ekonom. Ono možná jeden růst by byl určitě neomezený, ten duchovní růst, ten může být podobně neomezený, jako co měl. Ale my tu máme jeden konkrétní empirický příklad, který nás musí všechny, nebo ekonomy, vést k zamýšlení. A to je Japonsko. Japonsko se jako velmi vyspělá země dostala do problémů před 25 lety. 25 let viděno optikou mainstreamu v těch problémech je, já tady mám nějaký obrázky, tam vidíte japonský růst HDP, což bylo asi 1,1 za celou tu dobu, což jako nic moc, že? Je to ekonomika, která má vysoké dluhy, dynamicky stárne. A teď je otázka, podobně jako si klade Summers, není náhodou to Japonsko náš předvoj? A jestliže je to opravdu tak špatně? Já nevím, já neznám odpovědět na tyhle otázky, ale myslím, že minimálně musíme sledovat příklad země, která se do těch problémů, které má nyní vyspělý svět, dostala už mnohem dříve, no, kopíruje všechny pokles, a vidíme, že postupně klesá, nicméně z velmi, velmi vysoké úrovně. To si myslím, že je minimálně něco, nad čím bychom si měli zamyslet. Nicméně platí pořád to, že ten současný systém je nejenom neudržitelný z hlediska, řekněme, už jako on je sám osobně ekonomicky neudržitelný, to je na tom to nejchybnější, nejenom z hlediska sociálního a ekologického, kdybych ho odendala, což je nesmysl, ale kdybych to udělala, tak on je neudržitelný sám o sobě, protože se bude čím dál hůř získávat politickou podporu. A protože čím dál hůř ty vyspělé země jsou schopny plnit kritéria nějakého, řekněme, dříve považovaného normálního růstu, s tím související zaměstnanosti a finanční stability. Ten Larry Summers, jak jsem o něm hovořila, opakuju znovu, to není progresivní kritik kapitalismu, prostě říká, že vyspělé země za posledních 15 let tohodle nebyly schopny. Nebyly schopny dosahovat dříve normálních ekonomických výkonů a nějaké zaměstnanosti, dejme tomu, aniž by u toho nevytvářely obrovské finanční bubliny. Cítím říct co? Cítím, že stojíme, a zapamatám za to, před velikou změnou úvaha ekonomické vědy jako takové. Že Japonsko nám slouží jako důležitý příklad, možná strašující, možná inspirující, ale že já jako ekonom tu naději vidím právě v tom, že ta velká recese přinesla mnoho špatného, přinesla jednu dobrou věc, a to je to, že zpochybnila minimálně ty minulé hospodářské politiky. A v té teoretické úrovni nám začíná obrovský myšlenkový kvas, který za pár pánů není omezen minulými dogmaty. Že u nás to tak nevypadá, ale tak jako k nám tyhle ty věci dochází se zpoždění, to vám nemusím říkat. To jsou oba dva obrázky vývoje japonského HDP, které vlastně říkáme, že má podobu dlouhodobé stagnace. Jeden je reálný a druhý je
Jo. V tuhle chvíli vám poděkuju za pozornost a doufám, že jsem nalala aspoň malinko optimismu do životky.